Takže hele, Ford Transit sanitka, start po nějakým, já nevím, jestli roce, přes rok možná, má to slabou kompresi prej. Jo, počkej, já musím ten booster zaktivnit, ne? Takže zaktivníme booster, ten už to taky nastartoval bez nabíjení. Teď se nic neděje, ne. Vykřičník, ona je zase asi vybitá natolik, že on si nic neudělá. Takže to chce zase nabít mojí starou nabíječkou, pak připojit booster. Hele, do píči, tady jsou ty vosy, no to si děláš prdel. Tady jsou skřípnutý. Hele, takže silnější kalibr, ale mně už se tam nechce. Já mám furt džobanec a furt nateklej prst a nechci mít na víkend další. To jak vylítávají. Vylítávají, mají prověšený hnáty a bachaří to. A lítají okolo mě, nebo ne? Ty píčo. Ne, teď lítala kolem mě, lítají kolem té kapoty. Dobrý. No když tě džobnou, tak to budeš mít aspoň zaznamenaný. To mi jak hovnu docela. Ty píč. No. A dobrý, teď jsou v klidu, anebo jsou u kapoty furt. Takže boost, jo? Takže boost. Chvíli počkáme a zkusíme škrtnout. Jo, takhle, ty píčo. Tak ono to chce nabít. Komoušskou nabíječkou nejlíp, pak tutou, pak boosterem, ty krávo, já se na to můžu vysrat. Jo, no. Ona ji zase nevezme, protože... No, dobrý, skvělý. Tak třetí pokus. S tím letím. Ty krávo, teď musíme praštit a zdrhat. Do prdele. Dobrý. Po hodině nabíjení touhle nabíječkou to šlo připojit už na tuhle konečně, takže je tady nějaký repair, takže ji opravuje. A pak dáme boost a zkusíme to cvrknout. Nějaký rok a půl to podle mě určitě nejelo. Tyhle, to nejelo asi díl. No hele, už mi jde dát ten boost, tak zkusíme škrtat. Tady holky snad spí. Budeme jim věřit, ty jdu radši z druhé strany. Tak jo, jdeme zkusit škrtat, ty vole. Aha, tak to je asi hotovo. No tak nic, no. Seru na to. Dobře, ještě jeden pokus. Po tom, co jsem to chvíli štosoval 10 ampérama. Jasný. Tak jo, máme tu nový den a začínáme s novou baterkou. Jdeme na to. Vosy, nevím, co na to budou říkat, ale zkusíme to. Ty vole, jak to, že to ani s touhle baterkou nejde? Je nabitá. Tak ještě jednou. 2 hodiny nabíjení, baterky další, nový. Tak co se bude dít? Kurde. Krávo. Ono to běží. Super, vole, super. No, zase tak dobře to neběží. Ale jedu to projet s těma vosičkama, tak snad mi nenalítají do ksichtu. Těma mřížkama. No tak jo, normálně to běží. Nejde to teda úplně zvolna. Ale ty vole, nějak to jede.
Tak se může vdávat princezna, může jít na bazoš, tyjo, skvělý. Zkusíme trojčičku. No, teď to trošku pocuklo, ale nějak to jede, tyjo. Paráda. Často trošku zaškube, ale jedeme.